slova o duchovních záležitostech neslouží jen těm, se kterými sedíme. Mnohdy je poslouchají i sourozenci, kteří již odešli ze země. Nevěděli například nic o karmě ani o reinkarnaci, nezajímali se o ně, za to nyní po těchto informacích baží. Proto vysoký duchovní svět pro ně zřizuje v nadzemských sférách stanoviště, odkud tyto informace poslouchají. V Kristově vibračním poli konečné doby se totiž vyskytují duchovní síťové mřížky ukotvené v různých portálech i pomocné duchovní stanice zaměřené na zrání bytostí různých stupňů vědomí. Protékají jimi proudy milosti, ducha probouzející vlny lásky a pracuje zde mnoho pomocníků. Jsme-li následovníky Krista, je také třeba příkladně žít a pomáhat druhým. Oni odešlí, o kterých jsem před chvílí mluvila, nás totiž odtud nejenom vidí, ale také cítí. A nejenom to, přijímají naše vibrace, naše pocity, naše myšlenky. Potřebují také naši ódovou sílu, hlavně těch, kteří již tyto zákony znají a podle nich žijí. Pokud bude tedy někdo z vás v takové situaci vnímat svůj ód jako vlákno, které z něho vychází, může dát souhlas s tím, aby posloužil jeho duchovním sourozencům. Darovanou energii vám pak čistý duchovní svět zase doplní. Jsme-li tedy i z nadzemí během duchovních diskuzí pozorováni, máme být pro takové naše sourozence vzorem, kvalitou svého vyzařování, svých myšlenek, svými znalostmi božích zákonů a vztahem k bližnímu a ke tvůrci, který tyto zákony z lásky k nám uvedl v život. Hlídejme si tedy své pocity, postoje a myšlenky, ať vyzařují jen libé vůně. Potěší ony posluchače, kteří díky našemu životnímu ódu budou vše účinně spoluprožívat. To je tedy naše vertikální propojení s uvedenou nadzemskou oblastí. Asi jste o něm dosud neslyšeli. A nyní k propojení horizontálnímu. Žijeme v konečné době, do níž se mnozí inkarnovali, aby se stali pomocníky Krista. Nesobeckou láskou k bližnímu je tedy třeba uskutečňovat jeho učení lásky. S laskavostí, milosrdenstvím, s odhodláním, odvahou a vděčností. Radostně sloužit pozemským bratrům a sestrám, zásobovat je duchovní potravou. Být nositeli světla a naděje, neboť lidé jsou v těchto dobách nejistí a protiklad je chce ještě více zahnat do obav a strachu. Z probuzených stoupenců Krista je díky jejich životu v souladu s boží vůlí za pomoci mnoha božích poslů vytvářena ze zdroje lásky jako protiváha k temnu pozemská Kristova duchovní síť lásky. V jejím okolí se pak mnohem silněji šíří Kristovo světlo
a skrze ni se duchovně probouzí připravení sourozenci. Přes ni jsme také spojeni s duchovními učiteli a dalšími božími posly. Často jsme vystavováni velké bolesti a zármutku. Potýkáme se s životními událostmi, které negativní síly využívají v tento náročný, zneklidňující čas pro své machinace. Proto jsme také přes tuto vibrační síť lásky napájeni velkou duchovní vibrací lásky a ódové síly. Buďme si tedy tohoto připojení vědomi. Pečujme o svoji stabilitu, posilujme se v přírodě modlitbami, meditacemi, studiem duchovních textů. Spolupracujme s duchovním světem. Potřebuje i naši odovou sílu pro směs, která se vytváří, aby propojila naše srdce, aby pak Kristus měl možnost oslovit a povznést mnoho sourozenců. Nyní již víte, že jak pozemských, tak nadzemských. Co říci závěrem? Lidstvem rozumíme mnoho inkarnovaných, různě vyspělých duchovních bytostí. Mají podmíněně svobodnou vůli a obývají rozmanité planety slunečních energetických světů. Hmota je přechodným pomocným elementem vývojového cyklu duší. Neoživena duchem zůstává mrtvou látkou. Polarita hmotného světa seznamuje člověka s životními protiklady, jejichž póly mu pomáhají poznávání správných etických hodnot a tím ho směrují k morálnímu a duchovnímu růstu. Čím vyšší je vývojový stupeň ducha, tím vyšší je inteligence člověka, a tedy schopnost poznávat cíl, s nímž byl jako čistá individualita stvořen. Při přijímání duchovní potravy navyšujeme svoji energii. Tak si přeje Bůh. Každá nesobecká láska k bližnímu je vibrace umožňující, aby se lidstvo pozdvihlo a má dopad v celém vesmíru. Každá prosba k Bohu a Kristu z našeho nitra, každá nesobecká láska k bližnímu je v tomto čase mnohonásobně posilována. Kristus věrné stabilizuje.